Přátelé, v hloubce srdce, v hloubce přírody a v hloubce krásy našich krásných cest vás dnes prosím o hlubokou výzvu a ochranu mimořádného území v Krušných horách. K její větší ochraně totiž nabádají i vědci a také české úřady. Byla zde žádost o vyhlášení CHKO a je to opravdu velice důležité. Ale samozřejmě jiní chtějí ještě než tato chráněná oblast bude skutečně vyhlášena vykácet spousty vzácných stromů, který dávají nejenom živočichům tu důležitou a potřebnou cestu, tedy domov, tak jsou zde velice nádherné lesy. Můžete si jet i podívat sem sám z tohoto kraje. Je třeba zastavit u nás určitě a v celém světě pokles té biologické rozmanitosti. A opravdu musíme brát vážně přísnou ochranu přírody. Tato CHKO by měla být opravdu veliká. Je vzácná tím, co se v ní nachází. Zde v tomto videu uvidíte odkazy i pod videem, kde je potřeba podepsat petici. Prosím vás, milovaní přátelé, pojďme spolu chránit tu vzácnost, tu krásu, tu svěžest, protože příroda nás potřebuje. Pojďme chránit tyto lesy, tuto přírodu. Je to pro nás a je to pro ty, kteří přicházejí. Zde můžeme spočívat v těchto krásných lesích. Můžeme čerpat energii. Jeden strom dá tolik množství kyslíku. Jeden strom je tolik klimatizací. Pojďme zachránit Krušné hory. Pojďme, aby se nevykácel už ani jeden les jen proto. Jediný strom jen proto, že někdo potřebuje víc peněz, aby se toto dřevo mohlo prodat dál. Teď takový listnáč roste opravdu hodně dlouho. Moc rád chodím do těchto lesů a nejenom určitě já, mnoho dalších lidí, protože ta oblast je opravdu výjimečná. Pojďme ji zachránit, pojďme podepsat petici a moc vám děkuju, moc vám z celého srdce děkuju, protože láska nevykořisťuje, láska pomáhá, láska se daruje a pojďme zachránit, co ještě jde. Teď nemusí vše sloužit jenom pro člověka, teď kácíme stromy jenom proto, že si chceme postavit lepší silnici. Kácíme jenom ve prospěch nás, ale je třeba taky rozjímat nad tím, že dělat něco pro tu přírodu. Nemusíme mít všechno komfortní. Nemusíme jim všechno dokonalý, jenom pro nás, proto aby se nám lépe jelo na čtyřech kolech nebo cokoliv. Ale chránit prostě tu památku, nebo že prodáme nějaký les a dřevo jenom proto, že to dokážeme zpeněžit. Pojďme zachránit Krušné hory, pojďme, ať se nevykácí ani jeden strom. Šiřte toto video, šiřte tuto petici, protože je to ze srdce, matka, země a ta příroda nás opravdu potřebuje. Miluji vás, děkuji vám a pojďme zachránit, co se dá. A navštěvujte ty lesy, je to krásný. Celé Krušné hory jsou výjimečné. Takže mějte se krásně a děkuju. Děkuju z celého srdce, je to pro nás všechny, pro vaše děti i pro nás, pro všechny. Děkuju.